Theophanus Abba, dopisy Paracelsovi. Dopis 9. Evoluce mé duše je s nenáhlým zmíráním života. Otokar Březina. Drahý mistře, ad 1. Úvodem dnešního dopisu považuji za nutné předeslat, že tarotová devítka a její analogická osmnáctka jsou především symboly osamocení. Na rozdíl od ostatních čísel, jak dále poznáme, obě vystupují z řady a jsou naprosto samostatnými znaky. Tato pravda vyplývá jak z tabulky analogií uvedené na dalších stránkách tohoto dopisu, tak i z jejich vyhraněného charakteru. Do normální zákonité analogie čísel je bez porušení hierarchie odlesků zařadit nelze, jsou čísly opuštěnými. A jako důkaz nejzávažnější, obě tato čísla v tarotu figurují vzdor svému analogickému charakteru jako vzájemně nejkrajnější protiklady. Ezoterní devítka symbolizuje osamocení z mravního přepichu. Ezoterní osmnáctka, z níž aritmetickou redukcí obdržíme opět číslo 9, pak značí osamocení z ponížení ducha z mravní chudoby. V knize Kadmově znamenal emblém poustevníka vždy vyvrcholení mravně evoluční tvorby dobrovolně osamoceného člověka, který již nepatří zemi a jehož snahy a poznání, jak naznačuje jeho spola zahalená svítilna, nejsou profáním nikdy zcela odkryty. Mluvím k vám řečí obecnou a nerozumíte mi. Jak byste mi porozuměli, kdybych k vám mluvil řečí nebeskou? Pravil již v evangeliu největší z učitelů. Povýšenost 9. symbolu je nadto zdůrazněna pravdou o nanebe vstoupení Mesiáše, ukrytého v této kartě. Proto byla 9 starými školami nazývána i sférou blaženosti. Inspirovaný básník v próze Romain Rolland napsal: Veliké duše jsou jako vysoké vrcholy. Vítr do nich bije, mračna je zahalují, ale člověku dýše se tam volněji než jinde. Vzduch je tam plný oné čirosti, která očišťuje srdce, a když se mraky rozptýlí, člověk obzírá lidstvo. Údělem čistých lidí je samota. Mistr z Nazaretu ještě na kříži volal Eli, Eli, lama sabachthani. A tvrdý Florentian Michelangelo, poustevník, byl sám a najednou pravil, nejen v umění, ale v přírodě a lásce byl to Bůh, kterého jsem vždy ve svém opuštění hledal. Podivovali se mu a báli se ho, praví dále Rolán. Nakonec vzbuzuje zbožnou úctu, neboť ovládá celé své století. Ono jej uvidí zdola, ale nikdy není jedním z nich. Rafael, který k němu občas dochází, nesčetněkrát řekl, jsi opuštěný jako kat. Avšak Michelangelo má v těchto okamžicích chvíle mystického zbožňování. Náhoda nám zachovala památku jedné takové chvíle. Soudobé vypravování líčí nám extatického hrdinu ze Sixtiny, jak se sám ve své zahradě modlí, vzývaje hvězdná nebesa. Kdo chce věděti, musí dříve zemřít. Žijí chud s Kristem. Tak píše svému otci roku 1512. Ad 2. V dějinách kultury existovalo mnoho jiných velikých duchů, kteří se zřekli radostí života a všechny své síly obětovali oltáři vědy. Vyhnanec Dante Alighieri tvořil svá díla v naprosté izolaci a v bezpečném soustředění přijímal inspirace nebes. René Descartes, geniální matematik a filozof, byl samotář a v ústraní dokončil své největší výzkumy. Podobně z mnoha jiných žili básník Friedrich Hölderlin, dánský filozof a mystik Søren Kierkegaard,
básník Heinrich von Kleist, velicí křesťanští otcové a mystikové, z hudebních géniů Ludwig van Beethoven, Bedřich Smetana a jiní. Žili izolováni od lidstva, aby je obohatili. Nám blízký malíř Antonín Mánes doporučoval svým synům před smrtí, aby zůstali svobodní, neboť nesvobodný umělec nedospěje k vrcholu, jakého dosáhli Tizián, Rafael, Michelangelo, Leonardo da Vinci a největší zjevy vlašské renesance. Gewertimu byla v samotě na sklonku života útěchou náboženská meditace, jejímž výsledkem bylo jeho poslední mistrovské dílo 4 posvátné skladby. Podobně i básník Otokar Březina píše roku 1900 sochaři Františku Bílkovi: Milý mistře, jdu osamělý jako vy. Bloudí někteří mým dílem jako podél řeky, zaujati rytmickým tepotem vln, ale k místům, odkud příští a k jejímu ústí, kde se vlévá do věčného moře, nedocházejí. Stejně tak F.X. Šaldovi dne 26.7.1898. A kdybyste někdy uznal za vhodné věnovat mi nějaký okamžik a napsat mi několik řádek, budu vám srdečně vděčen ve svém osamění a odpověděti mi bude jako dnes radostí. Znovu Františku Bílkovi dne 22.4.1902. Jsem v Jaroměřicích, možno-li ještě osamělejší než v Nové říši. Miluji lidi a sloužím jim službou, kterou mi dáno sloužiti, ale ačkoliv je možno rozdělit se o svůj chléb s lačnými ryty, není možno rozdělit se o své vidění světa s lačnými zraky. Známý francouzský učitel kabaly Eliphas Lévy pravil: Takový je nový výklad vlastností zasvěcencových. Jeho svítilna znamená vědění, plášť, kterým se zahaluje mlčenlivost, a berla, o kterou se opírá, sílu a odvahu. On ví, odvažuje se a mlčí. Zná význam všech symbolů a všech kultů, odvažuje se jich používat bez pokrytectví a bezbožnosti. Mlčí však o jednom dogmatu vysokého zasvěcení. Mlčí o mystériích velikého tajemství. Můžete jej často vídat ve smutku, nikdy však sklíčeného nebo zoufalého, často v chudobě, nikdy v ponížení nebo bídě. Můžete být svědky jeho pronásledování, nikdy však přemožení. Zasvěcenec si připomíná vdovství Orfeovo a jeho vraždu, vyhnanství Mojžíšovo a jeho osamocenou smrt, mučednictví proroků, muka Apoloniova a kříž spasitelův. Zasvěcenec ví, v jaké opuštěnosti zemřel Agripa, jehož památka je dosud hanobena pomluvami. Ví, co musel vytrpět Raymondus Lullus, aby došel krvavé smrti. Připomíná si Swedenborga, který se vydával za blázna a zničil si rozum, aby zachránil vědu. Saint Marténa, který se skrýval po celý svůj život. Cagliostra, který zemřel opuštěn v inkvizičním žaláři, a Cazotta, který dospěl až na popravní lešení. Při čtení těchto řádek jsem si, veliký mistře, uvědomil, že všechny uvedené pravdy jsou ve svém lapidárně symbolickém slohu vyjádřeny konečnou obětí v podobě vztyčené ruky s kalichem nektaru, která vyrostla, tak jako všechny ruce na podobném symbolu tarotové třináctky, ze země zkoušek, ruky umístěné na oltáři pod obrovským křížem, vzešlým z umělecké sbírky Františka Bílka. Toto Bílkovo dílo z roku 1926 se nachází na oltáři chrámu svatého Víta na Hradčanech. Básník, mystik a umělec v jedné podobě maje na mysli duše obětovaných pro slovo Boží zde praví: Život člověka
trpký kalich času. Otče, přenes tento kalich ode mne. A jsou to také klasická slova Otokara Březiny, který ve svých věčných dálkách pravil: Bratří, z ruky do ruky podávejme víno silných v své číši, věky ho chránili na vinicích před mrazem, jak dýmy ohňů v čas noční. Vinaři jeho byli smutek a samota. Ad 3. Tebe, mistře, nemusím přesvědčovat, že přes zdánlivou negaci je život ezoteriků a mystiků v podstatě radostný. Protože je navíc obdařen duchovními dary. To proto, že jejich životem je paraklétos, utěšitel, duch svatý. Dokladem jsou intuice vhodných subjektů, básnické, hudební a vědecké práce géniů, božská zjevení proroků, s duševními zážitky, které laik nepochopí. Jednou z nich je vizionářská práce F.M. Dostojevského Sen směšného člověka. Pro její eschatologický a zcela pravdivý obsah ji neváhám dále ve stručném výtahu citovat. Jedině ty, mistře, pochopíš, proč mě po přečtení naplnila bezmála úžasem. Největší analytik citu se zde svěřuje. Ahle, najednou se otevřel můj hrob a já byl náhle uchopen tajemnou mi bytostí a ocitli jsme se v prostoru. Prohlédl jsem. Byla hluboká noc, nikdy ještě nebylo takové tmy. Nepamatuji se, jak dlouho jsme letěli, nejsem sto si ani představit. Všechno se dálo tak, jak bývá ve snu, když přeskakuješ vzdálenosti a čas a zákony bytí. Je tedy i za hrobem život. Pomyslel jsem si s podivnou lehkomyslností snu a cítil jsem pojednou, že naše cesta má podivný, neznámý cíl týkající se mne jediného. Letěli jsme dále temnými a neznámými prostorami. Dávno již zmizela všechna souhvězdí mým očím známá. A najednou mnou zalomcoval jakýsi podvědomý a nesmírně vábný pocit. Náhle jsem uviděl naše slunce, zrodivší naši zemi, a že jsme od něho nekonečně vzdáleni, ale poznal jsem, Bůh ví proč, celou svou bytostí, že je to naprosto takové slunce jako naše, že je to jeho opakování, jeho dvojník. Sladký, plesající pocit rozezvučel se blaženě v mé duši. Živá síla světla, téhož, které mě zrodilo, ozvala se mi v srdci a vzkřísila ho a já pocítil, že žiji dřívějším životem poprvé po své smrti. Rychle jsme se blížili k planetě. Je-li tam země, což opravdu je takovou jako ta naše, napadlo mě, naprosto touž, nešťastnou, ubohou, ale drahou a věčně milovanou, rodící touž mučivou lásku k sobě i v svých dětech nejnevděčnějších. Volal jsem rozechvěn nepotlačitelnou planoucí láskou k té zemi, kterou jsem opustil. Ale můj druh mne opustil. Z nenadání, docela jakoby nepozorovaně, jsem stál na této druhé zemi v jasné záři slunečního světla, spanilého jako ráj dne. Stál jsem, zdá se, na jednom z těch ostrovů, které na naší zemi tvoří řecký archipelag. O, všechno bylo tak jako u nás, ale zdálo se, že vše vyzařovalo jakýmsi svátkem a velkým svatým a konečně dostiženým triumfem. Laskavě smaragdové moře tiše šplouchalo o břehy a celovalo je se zjevnou, zřejmou, téměř uvědomělou láskou. Vysoké krásné stromy pěly se v celé rozkoši svého květu a jejich nesčíslné lístečky, jsem o tom přesvědčen, mne vítali svým tichým, laskavým šelestem, jakoby pronášející slova lásky.
pažit hořel pestrými vonými květy. Ptáčci, nebojíce se mě, sedali mi na ramena a na ruce a radostně mě byli svými křidélky. A konečně jsem spatřil a poznal lidi. Sami přišli ke mně, obklopili mne, líbali mne. Děti slunce, děti svého slunce, o, jak byly krásné. Někdy jsem neviděl takové krásy v člověku. Leda snad v našich dětech, v nejmladších jejich letech, bylo by možné nalézt odlesk této krásy. Jejich zrak se leskl jasným světlem, jejich tváře zářily moudrostí, poznáním, dušečím už pokoje, ale jejich tváře byly veselé, v hlasech a pohybech zvučela radost. O, já hned prvním pohledem pochopil všechno, všechno. To byla země neposkvrněná prvním hříchem, kde lidé žili v právě takovém ráji jako první prarodiče. Tito lidé se tísnili ke mně a laskali mne, odvedli mě k sobě a každý z nich chtěl mě upokojit. O, nevyptávali se mne na nic, jako by už všechno věděli. Zdálo se mi a snažili se co nejdříve zapudit utrpení z mé tváře. A já hned pochopil, hned tehdy, že v mnohém jim vůbec neporozumím. Zdálo se mi být nevysvětlitelným to, že oni, vědouc tak mnoho, neznají našich nauk. Než záhy jsem pochopil, že jejich vědomosti se naplňovaly a živily jinými pravdami než u nás na zemi a že jejich snahy byly také docela jiné. Netoužili po ničem a byli klidní. Nesnažili se poznat život tak, jak my se snažíme jej znát, neboť oni i bez vědy věděli, jak život žít. Jejich vědomosti byly hlubší a vyšší než naše a jejich život byl naplněn. Ukazovali mi na stromy a ve své lásce mluvili s nimi jako s bytostmi sobě rovnými. Tak se dívali na celou přírodu, na zvířata, která s nimi žila v míru, přemožena jejich láskou. Neznali nemocí a ukazovali mi hvězdy, se kterými byli spojeni mně nepochopitelnou páskou, nejen myšlenkovou, ale i životní. Líbal jsem před nimi tu zemi, na které žili, a beze slov jsem zbožňoval je samotné, věda v srdci svém, jakou láskou mě odplatí. Neměli chrámů, ale niterně prožívali ve zdejší, živé a nepřetržité obcování s veškerenstvem vesmíru. A proto mi také nerozuměli, když jsem se jich dotazoval na pojem věčnosti. Fjodor Michajlovič Dostojevský, Deník spisovatele. Ad 4. Ale vraťme se, mistře, k našemu poustevníkovi, jehož lampa nese mnoho shodných rysů s lampou Aladinovou. Svému okolí se zdá nevzhlednou, jako Sokratova skříňka, uvnitř drahocená. I zde se Aladinovou nevěstou stává Badrul Budura, symbolická luna lun, aby bylo vyvýšeno posvěcení mystérií, jimž luna vládne. Džinové či géniové, existující na úrovni mezi lidmi a elementáry, mu slouží a konají mu různé práce, stejně jako králi Sulajmánovi, Šalamounovi. Nejnižší z nich, Máridové, jsou otroky. Černí mágové, známí Magrimanové východu, podléhali králi jeden po druhém, a to i když na svoji ochranu kreslili Darb al-Raml, tedy známé magické obrazce svých praktických kouzel. Tito mágové totiž nakonec umírají prudkým jedem banžu té nízké úrovně, odkud svým původem vyšli. Poznámka redaktora. Banža je totéž co ganža, tedy cannabis indica. Konec poznámky. Současně slyším, mistře Paracelsi, tvá slova, vlastně připomínky, že pro kabalisty, stejně jako pro antické filozofy, byl symbol lampy či světla vždy totožný s pojmem života,
a to dávno předtím, než byl objeven zákon pohybu. Doplňuji z vlastní invence, že i génius planety Saturna je filozofem samotářem, jehož sféra vysílá z titulu funkce centra embryonátu duší a svrchovaného čísla inkarnace, jak již bylo řečeno dříve, tyto duše do víru kosmického života. Ve vztahu k věčné existenci tohoto života musíme dodat, že i každá karta tarotu představuje sama o sobě tři světy. Svět božský, svět zákonů a svět lidský, nazvaný také psychickým nebo filozofickým. Proto celá postava poustevníkova představuje rovněž onoho starého dnů, tedy princip bytí, který promlouvá jen ústy velikých proroků, ve kterých žije od věků. Neboť i já jsem z Boha vyšel, anž jsem sám od sebe přišel, ale on mne poslal. Abraham, otec váš, se těšil, aby viděl můj den. I viděl a radoval se. Tehdy řekli mu Židé, 50 let ještě nemáš a Abrahama jsi viděl? I řekl jim Ježíš, amen pravím vám, dříve než Abraham byl já jsem. E.Q. Kolbenheir praví, 22 svatých znamení uzavírá jméno starého starých, skrytého skrytých. V nich spočívá každý tvar a podstata, které se zmocňuje mocný duch, ale která mu stále prchá. Každé slovo je částí těchto svatých znamení, která tvoří jméno starého starých. Každé slovo pochází z něho. Tak to je bytí věcí určeno formou jejich znamení, kterou je nazval, neboť slovo vytrysklo z něho jako dech, který vane z nebes k zemi a dává všemu život. Ad 5. Staré rabínské školy tvrdí, že studium tarotu je shodné se studiem přemístěných božích jmen. Tuto praxi tedy můžeme nazvat kabalistickou inverzí. A i když se anagramy spočívající v přesmykování hebrejských písmen, hlásek či v jejich obráceném čtení zdály pouhými slovními hříčkami, staří praktikové ujišťují, že při jejich správném použití se zachvějí celá nebesa a zjevují se duchové nejnepřístupnější. Samu existenci vesmíru si kabala vždy představovala jako věčnou variaci božích myšlenek ve veliké jednotě království Ruach a vznik vesmíru jako manifestaci těchto božích ideí, reprezentovaných 10 zefirami. Nezapomeňme však, že podstatné jméno Ruach, to je duch či dech boží, Ruach Elohim, je foneticky, byť ne etymologicky, obráceně znějícím slovem Or, to je světlo. Kombinace těchto dvou kabalistických klíčů, Ruach a Or, nám napovídá o duchu mravního vývoje člověka. Množné číslo, světla, Orim, Urim a Tumim, jichž patriarchové užívali k věštění. Tyto pojmy byly v historii ezoterismu vykládány různě a například Luther je překládal světlo a právo. Ve skutečnosti ve světle prorokování, které bylo pomocí tohoto náprsníku praktikováno, zní heslo obou slov světlo pravdy, neomylnosti. Status konstruktu z druhého slova je tam. Podstatné jméno pak zní tama, v množném čísle tumim. To je mír, štěstí, nevinnost. Podle 5. knihy Mojžíšovi pravil jmenovaný patriarcha během obřadu požehnání 12 izraelských pokolení. Tumím tvé a urím tvé bylo, pane, vždy při muži svatém tvém. Nejednou zde bude ještě řečeno, že rabínská moudrost rozeznávala 10 velikých božích jmen,
z nichž deváté, pořadově odpovídající této kapitole, je Adonaj Melek, to je král králů. K těmto 10 božským potencím tvůrce se úzce přimyká i stejný počet hierarchií andělů a tvůrčích inteligencí, řídících harmonický řád kosmu. Mám, mistře, v úmyslu o těchto inteligencích promluvit více v 16. dopisu. Ad 6. Kabala je v praxi druhem praktické magie. Praktická magie sama pak nespočívá jen v obřadném kultu oltáře a vyvolávání duchů, ale hlavně ve zduchovňování lidské bytosti za účelem jejího mravního pokroku. Střed oduševnění pak spočívá v tetragramu, čtyřpísmeném jménu tvůrce, který podle kabaly stvořil všechny síly, prostřednictvím kterých nadpozemské působí napomíjející. Je to také stanovisko zákona Mojžíšova, podle něhož bylo urážení nejvyššího stíháno věčnými tresty. Mezi největší urážky patří proklínání ve jménu Božím, které není zločinem jen pro samo proklínání, ale hlavně, jak mi právě veliký mistře s důrazem napovídáš, protože proklínáním vyvoláváme či evokujeme samého Boha. Ve 4. dopisu jsem řekl, že magie může být vědecky pokládána za věc duše. A byť by se současný racionalismus uznání těchto starých teorií vzpíral a považoval je za nesmyslné, nemáme v novém věku žádné náhrady v podobě nové metody, která by tuto nauku, ať již v teorii nebo praxi, nahradila. K tomu přistupoval ještě vliv církve, která v minulosti tvrdila, že okamžikem vzniku křesťanství byly všechny pravdy o svatých tajemstvích přikryty neproniknutelným závojem zapomenutí již z toho důvodu, že Kristus svým světlem přemohl veškerou moc věštby a magie. Domnělým důkazem tohoto tvrzení bylo, že všichni 3 mágové východu se mu poklonili, uznávajíce v jeho zjevu svého mistra. Církev dále tvrdila, že od této chvíle patřily všechny neznámé síly a duchové minulosti, jsou se zahnáni do propasti chaosu v podsvětí jako ďábelské zjevy. Podle stejné sofistiky církve byly všechny staré praktiky temnými díly, aniž by byla rozlišována magie bílá od černé. Byli mágové sami stíháni přísnými tresty a odtud mohly být všechny hříchy odpuštěny, jen ne tento proti Duchu svatému. Jak víme, mistře, vzdor všem interdiktům žila však předkřesťanská magie dále. Kabala sama v ní nalezla mocnou oporu, zejména od chvíle, kdy se jí podařilo ezoterně asimilovat egyptsko-babylonskou tradici. Tak se stala po teoretické stránce teologickou naukou, po praktické pak utvrzením víry v realizaci magie. Tak se magie a kabala staly nerozdílnou jednotou, pravíš. Ve skutečnosti však obřad klanění se 3 králů naopak utvrdil vědoucích přesvědčení, že východní mudrci uznali právě narozeného mesiáše bez ohledu na náboženský kult, za jednoho z největších mágů budoucnosti, vidouce v něm spolumistra nejen v umění, dnes bychom řekli socius in arte, ale i v utrpení, socius dolorum, které tato praxe pro veliké duchy často přináší. Svědectví, komentované v Evangeliu svatého Matouše, že větrové a ďáblové ho poslouchali, jen potvrzují tyto ryze magické úkony podporované Kristovou mravní velikostí. Závěrem zde nebývá než suše dodat skutečnost, že 3 králové přišli pozdravit mistra hned po jeho narození, je jen novým důkazem nejen jejich vědění, ale i veliké věštby o Mesiášově příští velikosti. Potvrzuje to i věta téhož evangelisty.
Z Egypta jsem povolal syna svého, která svým jinotajným významem daleko převyšuje laické domněnky, neboť se v ní ve skutečnosti jinotajně praví, učil Jísa obeznámen s věděním egyptských chrámů. Do něho jej zasvětil řád esejských, neboť, jak bylo už řečeno dříve, esejští byli ochránci Mesiášova duchovního dospívání a jejich hlavní středisko bylo v Egyptě na břehu jezera Mareotis. Výše citovaný E. Q. Kolbenheir praví k této látce své knihy Amor Dei, která je životopisem Barucha Spinozy. Zohar a Sefer Yetzirah jdou dále než Talmud. A kdo je nespokojen srovnáváním Mišny a Gemary, ať hledá své vykoupení v tajemství kabaly. Ta je posledním chlebem víry a jeho posledním uměním. Ale anděl Raziel chrání právem a trestá tak zhoubně její tajemství. Baruch se snažil spatřit Boha, který žije ve všech bytostech, ačkoliv oni ho nepoznávají, který však žije věčně jako nemluvné náboženství. V našem ezoterním dialogu pokračuješ, drahý mistře, slovy: k hlubokému osvětlení této pravdy člověk musí mít učitele. Znám i jiné svědectví. Je nutno, aby si zvolil učitele, mistra, praví Talmud. Další jeho komentář pak praví: musíš si zvolit mistra jen jednoho a jen jeho rad se přidržovat, neboť je nepřípustné, abys dnes naslouchal jednomu a zítra druhému. Jen tak pochopíš tajemství života a smrti. Stejný zákon zkoušek neofitů komentuje Elifas Lévy. Od toho, který se chce přiblížit andělům, můžeme snad očekávat, aby byl o něco víc než člověkem. Ad 7. Mluvíme-li o tarotové devítce, musíme tím neustále myslet na kabalu, neboť ta je naukou o proměnách, kterým se andělé světla dobrovolně podrobují. Hříšné skutky byly tradicí nazývány slupkami nebo obaly. Vyrazí-li však na plodu vnitřní životní silou klíček jeho nové existence, slupka uschne a odpadne, ponechává je novému plodu volnost dalšího života. Podle kabalistů zlo nemůže být nikdy závěrem života člověka a odumřelé slupky mohou sloužit nejvýše jako hnojivo, nejsou-li hospodářem spáleny. Proto je i biblický oheň, v němž trpí hříšníci, ohněm očišťujícím a každý bolestný duševní proces je dalším stupněm k oltáři. Bůh, pravý kněz Hermův, je absolutní dobro, které může vysílat opět jen dobro. Mravní zlo je omylem a pomíjivou slabostí, nejčastěji duševní nemocí a vytrvalostí vůle ve zpozdělosti, která bude pomocí pravdy vždy znovu slitováním nebes zapomenuta. Čím více duch ovládá hmotu, tím více jeho tělesná slupka odumírá. Je pevným dogmatem, že anděl smrti Azrael a jeho nespočetné legie skutečně existující a ve vzácných případech se člověku zjevující jsou současně anděli stvoření a prostředkujícími strážci přechodu ze života do života. Devítka je jediným klasickým číslem repetice ideí, tlumočícím všechny tři trojúhelníky stejného počtu analogických světů. Devítka je, jak již bylo řečeno, ze všech čísel jediným svrchovaným komentátorem zákona analogie charakterů. Mohli bychom ji, mistře, nazývat mistrovským učitelem a také mistrem v počtářství. Devítka byla stvořena z dvojitého kříže, ukazujícího na ideovou čtveřici nebes, která se opakuje a zrcadlí ve čtyřech živlech hmotného stvoření. Dvojitý kříž dává 9 polí, stejně jako poustevníkova hůl
skládající se ze 7 suků a 8 dílů. Tento počet doplňuje představa hole jako celku na 9. 7 suků na kmetově holi připomíná stejný počet obrovských stupňů či na sebe postavených krychlí, z nich se skládala stavba babylonské věže, symbolicky znázorňující podrobení veškerého stvoření zákonu sedmičky, respektive devítky druhotných sil. Všecky věci jsou derivátem devítky, je psáno ve věčné knize života, která je nejen kořenem, ale i znakem saturace bytí. Proto je i had znázorněný na kartě poustevníka tvorem viditelně nasyceným. Těmto 9 sférám odpovídá i 9 léčivých květin svobodných zednářů. Charakter repetitora devítky rovněž přesvědčivě vyplývá ze skutečnosti, že násobíme-li kterékoliv číslo 9, vyjde nám vždy v teozofické redukci opět číslo 9. Například 8 krát 9 rovná se 72. 7 plus 2 rovná se 9. Nebo 9 krát 12 rovná se 108 a tak dále, což nelze číselně praktikovat se žádným jiným číslem. Proto můžeme poustevníka nazvat i zkušeným starcem, který z přítomnosti utváří budoucnost podle vzoru minulosti, čímž míníme vzorný svět ideí. Prastaří analisté o jeho vznešené postavě napsali: hermetický zasvěcenec, vlastnící tajemství kamene mudrců. Proto byla 9 nazývána také číslem dobra. Ve svých základech alchymie jsi, mistře, jistě lapidárně řekl: alchymie je uměním vše nedokonalé učinit dokonalým. Ad 8. Jako je symbolický vládce Ezechielova vozu na 7. kartě mladým mužem, který se s okázalou netrpělivostí snaží realizovat své cíle, a 8 ženou vyrovnané spravedlnosti, přítelkyně pořádku a odpůrkyně všech výstřelků, tak samotář usměrňuje jejich antagonismus, vystříhaje se spěchu s právě takovou opatrností jako mrtvé nehybnosti. Ze zkušenosti z minulosti se v přítomnosti inspiruje k přípravě krásné budoucnosti, zatímco jeho krok je regulován holí, pomocí které předem zkoumá cestu, po které pak bude bezpečně kráčet. Svou energii shromažďuje mlčenlivostí a trpělivostí. Vše, co realizuje, činí ve skrytu a své plány spřádá v samotě přísné odloučenosti. Svou moudrostí okouzluje samotného hada, neboť zná tajemství řízení proudů astrálního světla a jeho hůl se změní v hůl Aesculapovu. Jeho jméno je mistr tajemství. Jeho číslo představuje zmíněný radix všech stvořených věcí, které jsme, mistře, při našich meditacích nazvali tercium comparationis, míníce tím osud třetího světa, to je třetí část bytí, v němž se srovnávané věci, to, co je nahoře, je jako to, co je dole, shodují, aby byla zjevena sláva nebes. Tuto pravdu potvrzuje rovněž potrojná barva jeho šatu. Béžová barva jako suknice, podobná ve své světlosti barvě slunce, je překryta tmavohnědým pláštěm terciáře, světského člena třetího řádu. Hrub pláště však vyniká barvou nebeské modři. Jeden ze současných zasvěcenců o sféře starce napsal: aby byla zjevena nádhera nebes, noc ponořuje zemi v soumrak opuštění. Tuto poetickou formulaci lze vyjádřit prostým vzorcem matematické logiky či logické matematiky. 9 je 3 na 2. To je 3×3 rovná se 9, jak ji známe i z magického čtverce Saturnova.
Hmotný svět se tímto úkonem, promítnutým do filozofie, ocitl na třetím místě. Tertio loco, vesmírného bytí. Redukujeme poznané jednou větou. Hmotný svět je sférou tertio genitury, třetí rozenství božích ideí. Ad 9. Po této rekapitulaci již lépe vidíme, že poustevník je věčným tkalcem pracujícím na imateriálním útku kosmu, který v něm promítá pomíjivý obraz hmotných světů i člověka stvořeného k obrazu božímu. Konstatujeme, že celý politováníhodný rozdíl v myšlení o povaze čísel mezi laikem a filozofem spočívá ve skutečnosti, že laik myslí jen na množství, kdežto ezoterik na ideje, kterých je jen několik. Jinými slovy, první uplatňuje jen úzký profil z hlediska časnosti, druhý je účasten širokého pohledu na propast bytí subspecie eternitatis. V pamětech řeckých svatyní je zaznamenáno, že matka Gaia, země, byla jako Diova choť od nepaměti na Olympu zvána k přísahám bohyní jako velká bohyně všech bohů nejlepší. A přece ctění Gáje v chrámech časem ustoupilo chvále Démétry, která se stala nositelkou stejných charakterů jako Gája. Proč tedy postoupila Gája své místo Démétře, když byla původním a prvním prabožstvem, vyšlým na počátku bytí z chaosu spolu s nebem Úranem? Každé zasvěcovací středisko jakéhokoliv velkého kultu mělo svou pravdu. Jednu z nich řecká mytologie vyjádřila dodatkem, že odvěká matka země podle tajného učení od původního chaosu odloučila nebeskou klenbu či Úrana. Toto nebe se napotom stalo jejím oplodňujícím principem, zrodilo obry Titány a Titánovny, jinde nazývané egregory. A když toto nové plémě po uplynutí eonů začalo nakonec utiskovat i vlastní matku, zbavil na Gájino přání její nejmladší syn Kronos, čas, dovršitel bytí, totožný se Saturnem či poustevníkem devítky, svého otce plodivé síly. Tím se podle řeků, tak jako Adam v ráji, dopustil prvního hříchu nebešťanů. Tyto pravdy se stanou zřejmými, použijeme-li k výkladu jejich alegorií klíče analogie. Bohyně Gája, ze všech bohyní nejstarší, postoupila svou vládu Démétře proto, že její nástupkyně z prvky analogického charakteru, a tedy z prvky nižšími, se také stala vládkyní této nižší sféry dění. Zde se před námi rozvíjí symbolický pás involuce kosmického života až po hlubinu Geheny. Vím, drahý mistře, že celý námět této řecké kosmogonie by se díky svému obsahu hodil spíše do 10. dopisu, který ti připravuji. Zde jsem chtěl pouze upozornit, že Kronos, čas, zbavil v této symbolice svého otce moci proto, že působnost sféry ideí či principů se navenek jako pravzor odmlčela, zatímco na involuční cestě bytí nastoupili vládu nižší géniové před určení svým sférám. Gája sama jako vzorné božstvo dění zůstává nadále původním prabožstvem s věčným sídlem na Olympu. Svrchovaným posláním Krona pak bylo, aby strukturu bytí ukončil v čase. Jeho prvotní hřích přinesl své následky, neboť původní tvůrčí idea, tato volonté generál zasvěcených kruhů, se ve stvoření nadále odrazila v podobě nesčetných životů. Tento nejnižší bod dosažené involuce odpovídá v Genezi 7. dni, v němž si Bůh ve svém tvůrčím díle odpočinul. Hesiodova Teogonie, která měla takový vliv na dramatické básníky,
vypráví rozsáhlou alegorii o dvojím pokolení bohů. Zeus v čele nových bohů porazí vlastního děda Úrana, nebe, a nastolí nový světový řád. Noví bohové, opakuji, se tedy ujmou vlády v nižších sférách. Z této skutečnosti pro mne, drahý mistře, logicky vyplývá, že tato alegorie involuce života je ve starozákonním učení vyjádřena postavou Evy, která je spolu s Adamem také stělesněným subjektem dvojnosti všech sil v přírodě. Na rozdíl od řeků zde Hospodin v mytologických obrazech hovoří zároveň mluvou ezoterickou a laickou, a toto dvojaké vyjadřování hebrejských kabalistů laiky nejvíce mýlí. Rabín Morteira v již citované Kolbenhajerově knize volá k Baruchu Spinozovi. Věz, že nad srdcem a nízkými smysly trůní v hlavě duch, který je tvou svátostí a boží čistotou v tobě. Když spíš, rozpíná svá křídla a vzlétá ke skrytému, takže již jen tvé tělo ještě dýchá v tísni hmoty. Je blízký nejvyšším andělům a svatým. Budiš proklet, kdo zneužívá svého ducha a przní v sobě vznešené. Mám zkušenost, mistře, že ani mnozí vědoucí nejsou dobře informováni o poslání biblického hada, jemuž Řekové dali později jméno Eros, který ve funkci žádosti pobytí a původního principu pohybu svedl cestou involuce prarodiče lidstva do hlubiny hmotných světů. Pojem bytí byl uskutečněn teprve prostřednictvím jeho životní síly, a to včetně pojmu zla. Neboť Eva, která počala s Adamem, porodila mu nejdříve Kaina a pak teprve Abela. Pak se Adamovi a Evě otevřeli oči a oni poprvé viděli, že jsou nazí. A teprve v tom okamžiku se uskutečnil v plné šíři a hloubce velký zázrak stvoření kosmů, galaxií a supergalaxií. Rabín Morteira, veliký chacham synagogy, proto dokládá: žádná tajnost nebuď před tebou skryta, ale poslyš nejprve výstrahu Gemary. Zvolává hněv nejvyššího na hlavu toho, kdo zvedne obávaný závoj před mužem nepečlivého srdce. Chraň Bůh, abych ochladil tvoji svatou horlivost, ale musíš mi dát jistotu, že tvé srdce je mocné a silné, aby uneslo těžké tajemství kabaly této zahrady zázraků. Ad 10. Myslíš, mistře, že náležité objasnění zákona analogie, v němž devítka hraje tak významnou úlohu, vyžaduje dalšího stručného komentáře? Pak zde musíme především konstatovat, že filozofické pojetí čtyřky jako základu mystiky čísel není vynálezem židů. Ti ji učinili svrchovaným ezoterním klíčem ke všem ostatním číslům teprve po poznání východních, zejména egyptských nauk, a teprve pak ji vtělili do ideogramu svého tetragramu. Odtud se jméno nejvyššího boha v Izraeli, JHWH, stalo nejvyšším ideovým vzorem pro všechny horizontální řady čísel. Pravé jméno tímto znamením tlumočeného boha je věčně jsoucí, ale totéž božství o čtyřech tvůrčích potencích najdeme v ostatních čtyřpísmenných jménech božích. Deus latiníků, Theos řeků, Dieu Francouzů, Gott Němců a Bůh starých Slovanů vedle řeckého pojmu tetra 4. Tuto věčnost života vyjádřili dávno před Hebrejci Egypťané, a to obrazem posvátného brouka Skarabea, jehož egyptské jméno je Cheprer. Jeho obrazu bylo v chrámové řeči užíváno k označení slovesného kmene Cheper. Být,
existovat, žít, povstat, tedy znaku geneze, kterou Hebrejci vyjádřili stejným a nám už známým pojmem chaya či haya, jak jsem jej po kabalistické stránce analyzoval již ve výkladu Apokalypsy a ve dvou předcházejících dopisech. Jistě není bez významu, že oba hebrejské výrazy jsou písmenými součástmi tetragramu, a tudíž v nejužší příbuznosti k pojmu všemohoucího Boha. Další egyptské slovo cheprer značí vycházející ve vztahu k Bohu jako ke slunci bytí. Ad 11. Ve čtvrtém oddíle tohoto dopisu jsem mistře řekl, že podobenství lampy či světla bylo v tradici totožné s pojmem života. V následujícím textu uvádím řady jeho svrchovaných mohutnostích vyjádřených čísly, z nichž první a nejvyšší božská čtveřice principů byla již před staletími nazvána zárodkem či prvním klíčkem bytí. V genezi jsou připodobněny ke čtyřem hlavním řekám života vycházejícím ze zahrady Eden. Dalším jejich symbolem je stejný počet okének na lampě starého dnu. Tyto čtyři nesmírné a pro lidskou imaginaci nepředstavitelné proudy světla se projevují v nekonečných analogických řadách či odlescích tohoto světla ve vesmírné propasti stvoření bez konce a bez času, a to až do nejmenších existencí říši organické a anorganické přírody. Čteme-li tato čísla po způsobu Hebrejců od pravé strany k levé, obdržíme následující čtyřpísmenné harmonogramy jediné tvorby Boha zástupů či kosmické pouti božského světla v exilu. Lze-li malé srovnávat s velkým, uvádím z nich mistře 22 hlavních svatých znaků. Vidíme, že v součtu horizontálních řad se střídá jednička s osmičkou, přičemž devítka a její násobky zůstávají osamoceny stranou. V tabulce čísel podle pořadí tarotu se v analogických souvislých řadách střídají od pravé strany jednička a pětka, z druhé strany dvojka se šestkou, ve třetí trojka se sedmičkou a v poslední čtyřka a osmička. I když osamocenou devítku či její násobky k jednotlivým řadám připočteme, jejich součty se nezmění, protože devítka je znakem inkarnace božích úmyslů. V lidském osudu se tato realizace projevuje v procesu metamorfózy duší. Po fyzické stránce hraje číslo 9 důležitou úlohu i v těhotenství každé matky. Také podle církevních otců zvěstoval početí z Panny archanděl Gabriel. Kalendářní svátek zvěstování byl určen na 25. března, aby se za 9 měsíců od tohoto data narodil vzorný ukazatel nejvyššího mravního osamocení. Zmíněný archanděl je zvěstovatelem životů, které se na jaře z ducha narodí, včetně obnoveného jarního života v přírodě, zatímco génius Kacpiel, Kasiel, je realizátorem jejich vtělení. Proto je astrologický okamžik početí pro osud člověka stejně důležitý jako horoskopický okamžik narození. Všech 9 znamení hraje pak v těhotenství zvláštní úlohu, pouze 3 zbývající, často necelé měsíce po narození jsou zde vyloučeny, tvoří se takzvané vakuum působení, čili vakuovou trisekci astrologického vlivu. Součet prvních 4 čísel v horizontální řadě tarotu činí 10 a je tak tlumočníkem světa. Redukovaná desítka je znakem činného božství a napovídá, že stvoření světů je menším obřadem nejvyššího pomyslného velekněze Boha, který svou velikost projevil 9 úmysly. Není tajemstvím,
že Zarathustrova mše ve staroíránském kultu vyjadřovala svým rituálem 9 projevů jediné pravůle Ahura Mazdy. Na oltáři plápolal věčný oheň Agni, symbolický syn boží, a jak nám sbírka posvátných Zarathustrových knih Zend a Vesta krásně vypráví, celá mše se skládala z 9 symbolických částí liturgie, kterou sloužil vyšší kněz Zaota a jemu přisluhující Raspi. Těchto 9 složek staroíránského zasvěcovacího rituálu převzali jen v jiném pořadí kulty křesťanské, které úvod mše nazvali Kyrie, druhou část Gloria, třetí Evangelium, čili Boží zvěst, další Credo, pátou obětování, 6. Sanctus, 7. pozdvihování či proměňování, 8. část mše přijímání, kterou zakončuje finis celého rituálu. Ad 12. Po poznání všech jejich charakterů můžeme tedy 9 nazvat posledním číslem ze všech čísel a tím i poslední kartou tarotu, neboť opakuji znovu, všechna za ní následující čísla tvoří jen odlesky prvních 4, respektive prvních 9 ideí. Genius Kacpiel, Kasiel, sice rozhoduje nad inkarnací a tím i nad osudem každého člověka, avšak pro realizaci 9, která je také znakem mystické koncentrace a naplněného dobra, podává člověku vždy znovu pomocnou ruku, aby jeho vtělovací cyklus ukončil a naplnila se tak prostinká, ale hluboká slova básníkova: v náruči boží, odkud jsme vyšli, večer se všichni sejdeme zas. V závěru chci, veliký mistře, ještě dodat, že podle vzorného klíče čtveřice můžeme vertikálním směrem řadit do sloupců všechna čísla analogií až do nekonečna. Vyjma ovšem o něch, která jako nejbližší již v tarotu neuvedené číslo 27 dávají v součtu číslo 9 a zůstávají vždy čísly osamocenými. Řekl jsem již jinými slovy a opakuji tu z jiného hlediska, že ze 2 hlavních opuštěných čísel je tarotová 18 číslem materiálního nekonečna, zatímco její vzor 9 zůstává znakem subjektivního stvoření země a ezoterním otcem vtělovacího cyklu. Z čísel symbolického Saturnova čtverce zasvěcený snadno vyčte terciogenituru ideí, to je myšlenku tercio loco, na obraze 18 skrytý to úmysl andělů, vyjádřený v koloběhu hmotného života procesem střídání generací a rodů. 9 je proto jediným ideovým tlumočníkem všech charakterů, známých z nauky o signaturách, de signatura rerum. A nauka o signaturách je zrcadlem zákona analogie ideí. Ave Theoractus, tvůj vždy oddaný Theophanus Abba.